Audioverze povídky Mezi chňapavci s dobrodruhem a taboru. Pro gotik.cz.net napsal Kočičák, namluvila Exália. Tato povídka obsadila první místo v soutěži Zlatý Diego 2018 s celkovým ziskem 34 bodů. Jak jistě víte, Korynys je plný různých zajímavých tvorů. Fauna tohoto ostrova na sebe bere opravdu velkou škálu tvarů a barev. Ve zdejší divočině najdete nejrůznější tvory. Od malých chutných žravých štěnic přes kdákající mrchožrouty a vrčící vlky až k mohutným trolům s jejich ikonickou silou. V dnešním díle navštívíme jednoho z nebezpečnějších živočichů. Centrem naší pozornosti bude všem známá ještěrka chodící po zadních nohách s čelistmi plnými ostrých zubů. Tento zubatý chrčící hbitý tvor samozřejmě není nikdo jiný než obávaný chňapavec. Vykročíme tedy z města a nahlédneme do života tohoto dravce. Naše první kroky nás zavedou ven z města severní branou. Vystoupáme nahoru na kopec k Jacobu majáku a ztratíme se do přilehlého lesa. Pro nebezpečí ani nemusíme chodit moc hluboko do lesa. Hned pod prvními stromy nás zdraví pár velkých krys. Pár kroků dál postává kostlivec. Tyhle všechny prozatím necháme být a vydáme se až na útes tyčící se nad mořem. Až zde na kraji ostrova najdeme první dnešních skupinku chňapavců. Zde na útesu může naše poznávání tohoto tvora začít. Jak vidíte, začíná zde i nový život. Schované za keři a mimo temné kouty lesa je tu hnízdo. Matka tu sedí na několika vejcích, zatímco další členové skupiny stráží po okolí. Chňapavčí matka v tomto období nemůže lovit sama. A proto se, stejně jako další starostlivé matky, musí spoléhat na lovecké úspěchy svých druhů. Zdá se, že jsme přišli právě včas. Několik jedinců něco plánuje. Po předání zprávy matce a dalším dvěma samcům se skupina tří ještěrů vydává podél útesu pryč. Po chvíli jsou na místě. Vidíte? Tamhle na kraji lesa se v zemi prohrabují dva polní škůdci. Dnešní snídaně byla vybrána. Teď si ještě nenechat utéct. Tento velký brouk má tvrdou skořápku a není jednoduché se dostat k jeho měkkým místům. Trikem k úspěchu je rychlý, překvapivý útok. Naši lovci se tedy snaží co nejblíže přiblížit a zvýšit svoje šance na úspěšný lov. Pomalu se přesunují do výhodnější pozice. Zůstávají ukryti za stromy a keři. Jeden ze škůdců se prohrabuje v zemi pod krajními stromy lesa. Dva z lovců se toho chystají využít. Teď je vhodný okamžik. Oba vyskočili spoza stromu přímo na polního škůdce. Ten nestihl reagovat. Jeden chňapavec brouka povalil, druhý se mu vrhl přímo na jeho měkké břicho. Druhý škůdce se rozhodl útočníky napadnout a odehnat. Zbývající chňapavec mu ale jeho plány překazil. Místo dalšího pokusu škůdce raději utekl do bezpečí. První škůdce takové štěstí neměl. S výhružným syčením sekal po ještěrech nohama. Ti museli občas uskočit, aby se vyhnuli zranění, ale brouk nakonec proti přesile neměl šanci. Chňapavci mají o snídani postaráno. Podívejme se ale, co se mezi tím děje u hnízda. Matka již musí být netrpělivá. Ale co to? Samice vrčí a její dva ochránci chňapají po nějakém tvorovi. Matka vypadá velice rozrušená a rozhořená. Vedle hnízda leží vejce. Je rozbité, jeho obsah vylitý na zemi. Tím se nám odhaluje, co je za škodník zač. Není jim nikdo jiný než hladový krysokrt. Na rozdíl od chňapavců ale tento lovec moc úspěšný není. Nepodařilo se mu s vejcem rychle utéct. Matka varovala svoji stráž, která se na malého zavalitého krysokrta hned vrhla. Tento zloděj to ale nechtěl vzdát bez boje. Kousal chňapavcům po nohách, ale nebylo mu to nic platné. Zuby našich ještěrů si s ním rychle poradili. Potrava je tedy sehnána, nebezpečí zažehnáno. Krysokrt se nedobrovolně přidal k dnešní snídani. Další kus stáhnou ke hnízdu vracející se lovci. Situace na útesu je tak vyřešena a nám nezbývá, než se vydat dál. Rychle, ale opatrně projdeme lesem. Vystoupáme po schodech ke kruhu slunce. Toto místo je zajímavé samo o sobě, ale není na pořadu dne. Pokračujeme ještě dál, až na otevřenou planinu nad jezerem. Zde na nás čeká další skupinka chňapavců, několik mladých jedinců. Proč si vybrali zrovna toto místo? Podívejme se tamhle za tu skálu. Čeká tam na nás jedna velká, hodně velká černá chlupatá odpověď. Tito mladí jedinci ještě nejsou zcela zdatní lovci, a tak si vyhledali to nejpříhodnější místo. Usadili se zde,
v teritoriu velkého černého trola. Ale proč? Podívejte se pod tu horu, chlupu. Trol je sice silný, ale díky své velikosti i nemotorný. Často mu kusy potravy odpadávají od tlamy. Přesně toho využívají naši mladí chňapavci. V případě neúspěchu při lovu mají k dispozici právě tyto zbytky. A co na to trol? Ten je jedině rád. Chňapavci mu samotnému neublíží. Právě naopak, jsou mu přínosem. Ve zbytcích by se množily různé bakterie a plísně. Tím, že se jich díky mladým ještěrům zbaví, zůstává trol zdravý a relativně čistý. Nevšude ale soužití více druhů takto poklidné. Naše další cesta nás zavede do východní části ostrova. Zde pod velkou pyramidou se to jen hemží životem. Jeden menší trol, několik velkých ještěrek, vlci, chňapavci, velké krysy, mrchožrouti, téměř vše, na co si člověk vzpomene. Je hned jasné, že nikdo z nich to taky nemá zrovna jednoduché. Dnes jsme se ale přišli kvůli chňapavcům. Toto místo je vhodné jen pro zkušenější z nich. Mladí jedinci, které jsme potkali u černého trola, by se zde moc dobře neměli. Velké množství živočichů všeho druhu znamená i velkou konkurenci. Jen nejsilnější z nich tu přežijí. Zůstat tu celý den a jen pozorovat soužití a soutěžení místních tvorů by byla zábava sama o sobě. Den se ale blíží k večeru a my se musíme vydat dál. Naše kroky nás zavadly až sem k samotnému průsmyku do hornického údolí. Do samotného údolí nás nepustí, ale nezoufejte. I přes Hagenovy přísné rozkazy nebudeme o poklady tohoto místa zcela ochuzení. Máme štěstí. Dostali jsme zprávu, že hned tady za vodopády se nachází jeden zajímavý jedinec. No, není to nádhera. Jaký majestátní tvor. Jestli vám obyčejný chňapavec nepřišel dostatečně děsivý, pořádně si prohlédněte tohoto. Dračí chňapavec, jak se mu říká, je jeden z produktů drsného prostředí hornického údolí. To, co jsme viděli pod pyramidou, není zrovna přející prostředí, ale hornické údolí je ještě o úroveň jinde. Stínové šelmy jsou tam samozřejmostí. Dále tam můžete narazit na ohnivé ještěry, skřety, skřetí psy a třeba i troly. Tím to ale nekončí. Místní bažiny jsou domovem velkého hrůzonahánějícího baženého žraloka. V kamenitých oblastech najdeme různé golemy, na kopcích harpie a lovecké psy. Není divu, že dračí chňapavec získal svoji vylepšenou děsivější podobu. Dračí chňapavec ale není jediná nová varianta tohoto ještěra. V hornickém údolí se vývoj vydal ještě jednou cestou. Chňapavec tam vyrostl, dostal nové maskovací zbarvení, větší sílu a nové jméno. Po údolí tak můžete potkat břitvu, chňapavce na steroidech. Zpátky ale k dračímu chňapavci u průsmyku. Pojďme blíž. Prohlédněme si jeho působivý vzhled, dokud je ještě světlo. Jeho trny a děsivý pohled by zahnali i smečku skředích psů. Tento tvor vypadá nebezpečně, i když spí. Svoje jméno si rozhodně zaslouží. Co myslíte? Brzy bude večer a náš malý drak se vydá něco ulovit. Myslím, že je to vhodný okamžik k tomu ho opustit a vydat se zpět do města. Klidný večer ale musí ještě chvilku počkat. Dostáváme zprávu, že na druhé straně města se něco děje. Jdeme se tedy podívat. U jižní brány se něco děje. Z lesa vybíhá lovec. Ozývá se nezaměnitelné vrčení. Za lovcem vyskočí chňapavec. Než se stihne zakousnout, krk mu provrtá šíp. Druhý lovec mu byl v zádech. První lovec si oddechne a zmizí zpátky v lese. Ještě slyšíme zavrčení několika dalších ještěrů. Mezi vrčením a lámáním větví slyšíme lovce domlouvat se mezi sebou. Po chvíli je klid a vyčerpaní lovci vychází z lesa. Nebezpečí bylo zažehnáno a město se může v klidu ponořit do tmy noci. S příchodem noci končí i náš dnešní výlet po Korinisu. Ráno jsme na jedné straně města viděli vznikající život v podobě několika vajec. Zde pro změnu vidíme několik chňapavčích životů končit. Tak už to ale na světě je. Něco končí, něco začíná. Každý den jsou tu nové začátky a další konce. Děkuji za pozornost při dnešním putování a někdy příště se těším. Na shledanou.